Zdar lidi, nacházíme se v Rakousku na Štubaji. S bráchou vám tady natočíme Game of Snow na Zezula tripu, tak snad se nám to povede co nejvíc. Bude tam něco, na co můžeme moc koukat po těch 5 měsících skateboardingu. Stalinu, brách. Jsem si střihnul, od toho, kdo začíná, budeme se střídat po triku a hraje se na 4 písmena. Na lohy ho. Na lohy. Game of lohy. Teď. Jo, jsme tady na začátku a uděláme boro nebo no-slide tady na prvním railu z nuly. Hele, další trik bude na speed railu a bude to backlip. Jo? Backset jedna nose grab, vyskal. Tam nedošáhnu. Okej, tak dáme nosu na kaskádě. Do Okej, tady si dáme cap 1, backside driver do switch grindu. Super no, zadal jsem easy trick, že jsem první písmenko. Říkali lohy, takže L. Dáme si frontside 1, switchback 3 ven, to je na prvním railu. Cap 2 fakey. Let's go. Jdeme tady okejku a pojedeme na ní switchback side blunt 2-7. Jdeme tamhle tu překážku nahoru, víš ne? Yeah. A bude to grind, frontside a switch frontside ven. Musíme nějaký banger. A pojedem frontside 1, switch grind, switchback 2-7, zpátky do svý. Co? Ale tak dáme ten front blunt do switch grindu, tak už šmela back 1. A ke 3 ven, musíme to taktizovat, tak jde. Front blunt 2. Ale já nevím, jestli jsem to dojel. To je jaký sporný, ty vole. To nevím, ale. Neuznám si to. Bylo to hnusný. Máme tady no, zastavíme se, ne? Dáme switchboard do svý, tady na to. Cože? To ještě nedělal, uvidíš. Kaskáda, pojede frontside 1 do switch grindu, switch backside 1 ven. Ne! OK, double king pojedem a bude to grind 2-7, frontside 2-7 do toho, do switch combora a do switch. Skoro je L, s tím, že já jsem L a teď pojedem telo do switch combora a do switch. To ještě nedělal ani jedno. Pojedem branku tamhle a uděláme switch backside blunt, bong, zpátky do switche. Teď pojedeme hokejku a bude to cap 1 in, frontside 3 ven.
špatný. Pojedeme teď tady tu duhu, uděláme tam backblast, nosebomb, frontside. Vrátím se zpátky ke grindu a 2-7 do switch from Bora a do sweet. Píč padnu do chvíle Duma dance, výherný. A víte, jsem se stával lohy.